O, vidíš to letadlo? Oh my god. Tady je normálně Sherman motor. Hele, já už se s ním dá selfie. A jo, to je, vidíš ten Sherman. Počkej, já to musím natočit. Pane bože, to je obrovský. To je tak obrovský. Takhle velký jsem to ještě nikdy. Kráso, to je hustý. Takhle velký jsem to. Čau. Ty kráso. A tady máte moje slibovaný letadílko. Oh my god, to chci domů. Hej Lukáši, kamera. Oh my god. Nebude tady někdo hlídat. Hele, to mi to. A nevyjde, Kámo, to je jo? hustý. To je úplně libový. A ten máte kabinu? Tam je klimař. Tam je klimař. Kámo, já si do ní můžu i šáhnout. Pane bože. Ale Honzo, troufl by si to řídit? Ne. Nikdy v životě. A já si dám ještě selfie s kabinou, kámo. Pane bože. A tady jsou hračky. Tady je model. Kámo. To je libec tady z toho. A ještě k tomu na dálnici, věřil by si tomu. Ani moc ne. Kámo. Nebudeme dělat nikomu reklamu. Krása. Jo, to znám. Tam je něco dole. Jo, to je napojení s tou restaurací. Já jsem vlastně... Kdybych na selfie teď, tak to bylo luxus. A Pane, tady máme naše slibované letadílko. pojď Honzo, jdeme ven. No, tak tady jsme na letadle, tak samoobsluha. Já jsem zde. A tady je záchod. Oh my god. Zlatý hřeb našeho večera. Záchod. Počkej. Tak jo, Jdem. a už jsme tady venku. A tady je dálnice. Ty kráso, jdeme pryč. Počkej, já ještě musím natočit ty Shermany. Kámo, to je libový prostě. Pojďme se kouknout na to. A tady je reklama na Kofolu. Oh my god. A tady jsme pod letadlem. A jo, pojď startujeme, kámo. Kámo, nechápu, jak tyhle ty pneumatiky mohly to udržet. Honzo, to je ta... Oh, Honzo, já to mám akorát. Pojďme. Koukej, Honzo, koukej. Kámo, tady je voda, tady nejdu. Oh my god. Oh my god. To musím natočit ze všech stran. Hej Lukáši, já vloguju, jo. Jo, pojď, točící válka. Bum, bum, bum. No, tady máme... Všichni tu točíme. No, tady máme reklamu na máme reklamu na Kofolu, takhle. A tady máme kříl. Tady to. Ježiši, jak toho malém nabůjel. To je hustý. Honzo, tohle... Oh, vidíte to, co já? Tady to půjde na Facebook, kámo. A nebo na Instagram rovnou. Takže se určitě nezapomeň dívat, kámo. To je libový. A teď vám ukážu něco, co jste neviděli. Oh jo. Oh my god. Tak chci domů. To je hustý. To je hustý. To je krása. Oh my god. To chci domů. To chci taky domů. Aj. To je důležité vědět.
Pane bože, Amírka jí zmrzlinu, to je bájo. A tady také zmrzlinu. Jo, všichni tady jíte zmrzlinu. A nám nic nedali. Jo, jdeme dál. Honzo, oh my god. Do toho si stoupil, tak mě to vystřelí. Jo, no. Já to jdu natočit ještě z druhé strany. Kámo, hele, auto. Já nepřestávám točit. Ty kráso. Škoda, že si nemůžeme dojít pro pennyboard a nenatočit to takhle z pennyboard. Jo, jdem. Jo, kámo, to by mohlo být hezké. Ne, ale ne, to ne. Ale kdyby jsme spadli, tak máme po tableti. Po tableti, přesně. Přesně. Kámo, tak tady. Takže A lidi, to je tady to máme, letadlo. tady máme vodu. To už se viděli. Tady máme autíčko takhle. A tady máte mě s Lukášem. No. Jo, počkej. Tady máme auto. No. A v ní tašku Na byla. first, let me selfie. Ale ty máš přední webkameru, Lukáši. Já vím.